Today's also a few times because I Minecraft. Thank you guys about Minecraft too. Also, you guys are watching Minecraft more than that. I don't think it was a Metzokator, so I'm doing a show as Metzokator. Okay, let's go to the new video. Jo, to už je, říkáme se, už je, to je tak 4 dny, že? Co jsem to je? Teď jsem můžu dělat co emory, takže aspoň vím, co dělat. Tak. No, no, slyšu, počkej, počkej. Asi ještě budu jenom podopět něco pánit. Chtěl si dívat na tu nódu. Ok, já si dívat na seznamu 5 nějakou z... Jak to bude vypadat tak. Ah. Jo, co se tady ty. Řekněme GF, je. Tak a my se nebude nový bloky. Ale nový jsou tady dokonce dvě. Já už to jím. Babka mi jak nechtěla dát mě, tak nejde na zuby. Jako dvě je tady. Jo, je to další babka, no. To se povedlo, tak to je ty dva boky. Nevím, co jsem tady dával, ale jo, je tady soup, to je klasika. Tady nic, a je tady. Minecraft. Ty vozí kusy. Jo, a tady jsou ty vajíčka. Skvělý. Jo, to byl vlastně ty jojčka. Babka z dobka je. To bylo lepší, protože jsou itemy. Nic moc. Ale tady byl ani moje. Strange. So... Okay. Oh, I need you to build here the jump boost. Good, it's not working. No effects, no effect. No, to nevidím. Jab je zelený.
You should stay to that video for this extra. Segui, pak, ještě kdy učíš menší auto, ale doufám, že už jdeme poslední díl s menší auto a doufám, že ještě taky video s menší auto určitě vydám. Doufám, že doma je server nebo jak, doufám, že já, ty jsme do rádi. Doufám, že si užijí moje videa s menší auto, doufám, že alespoň já s menší auto baví. A takhle. The game just don't cry, baby, it's all okay. Tomorrow is so